Tak. Rozdíl mezi originál systémem a profi systémem. Originál systém má menší světlost vstupu do hadice a lze ho použít i na 3/4 i na půlcoulovou hadici. Spojka profi systému má mnohem větší světlost a používá se hlavně na začátek rozvodu a je výhradně pro hadici 3/4 coule. V praxi to funguje tak, že můžu mít na 3/4 hadici jak spojku profi, tak spojku originál systému, případně spojku řady premium, což je jedno a totéž, jenom rozdíl je v tom, že spojka premium je opatřená kovovou maticí. V principu mám ale přípojky na hadici 3/4 coule. Pokud budu chtít z kohoutku začít, mám běžný zahradní kohout 3/4 coule a budu chtít začínat profi systémem, abych maximálně využil průtok, použiju profi spojkovou přípojku, profi šroubení 2802 například. Hadici připojím pomocí profi spojky. A připojím na profi šroubení, mám začátek profi systému. Ve větší dimenzi s minimálníma ztrátama. Druhá varianta je ta, že na začátek rozvodu použiju OGS, Original Gardena systém, což bude klasický typ spojky s menší dírou. V tom případě na stejný typ kohoutku použiju menší typ šroubení, neboli šroubení ze systému OGS. Zase jde o to, že ten otvor je maličkej, má zhruba 9 mm oproti profi systému. Mám připojenou stejnou hadici, rozdíl je v tom, že tady se mi přece jenom trošku ztrácí výkon, vzhledem k tomu, že ty světlosti jsou maličký. Když to dám zase, porovnám je všechny vedle sebe, tak rozdíly ve světlosti spojky, rozdíly ve světlostech šroubení. Na konec hadice můžu použít v podstatě zase obě metody, ale mnohem častěji už se na konci hadice používá obyčejný originál systém. Je to z toho důvodu, že pro originál systém na konec hadic existuje obrovská spousta spotřebičů a stejně na konci hadice vždycky dochází ke škrcení nějakou sprchou nebo postřikovačem. Nicméně existuje i pár spojek profi, takže pokud bych chtěl z nějakého důvodu na konci rozvodu mít velký průtok, velký výkon, tak bych i na konec hadice mohl použít profi spojku, a k ní bych použil z profi systému postřikovač. Existuje v podstatě v profi systému pouze postřikovač a postřikovací sprcha. A měl bych profi systém na velký průtoky, velký dosahy, pro velký výkony čerpadel. Tato spojka by se hodila, nebo tenhle postřikovač třeba při zavlažování tenisových kurtů. Pro běžnou zahradu je takováhle věc neúplně vhodná a je lepší nakonec použít klasický systém, kdy použijeme obyčejnou OGS spojku a na ní se dá vybrat celá široká škála postřikovačů od obyčejných přes různé postřikovací sprchy, postřikovače akvazoom na zahrady, na postříkání trávníků a podobně. V principu by mohl systém v ideálním případě vypadat tak, že by začátek rozvodu, aby se snížila ztráta třením na začátku delšího vedení, tak bychom 3/4 coulovou hadici připojili pomocí profi systému. Takže zdroj vody, přípojka a na konci hadice 20, 30, 40 metrů dlouhé by se použila obyčejná rychlospojka klasického OGS systému pro připojení celé široké škály postřikovačů. Rozdíl mezi originál systémem a rozdíl mezi profi systémem je ve světlosti jednotlivých připojovacích prvků. Oba dva systémy se používají pro 3/4 coulovou hadici.